Mr. Beast se nechal pohřbít zaživa. V průhledné rakvi strávil 7 dní. Měl u sebe dostatek jídla i vody a celou dobu ho monitoroval jeho tým. I tak to ale nebylo nic jednoduchého na psychiku, takže měl během těch 7 dní několik emocionálních breakdownů. Za mě má obrovský respekt, že do toho šel, protože vydržet týden pohřbený pod zemí chce prostě odvahu. Zvládli byste to taky?